Vánoce se pomalu blíží a my konečně jsme se pustili do našeho merče a máme tady moje tričko, Frmilovo tričko, ano, všechno to je momentálně ve slevě. Bude to ve slevě do 20.11. Zapamatujte si to bude poslední den, kdy to bude ve slevě, ano. Kámo, kupujte, je to mega krásný merch, máte tady i odkazy na naše kanály s Frmilem a ještě i na můj druhý kanál. Máme tady akorát odkaz v popisku, nebo tady na obrazovce máte, jak to se jmenuje a tak. Takže se na to podívejte a my se jdeme pustit zpátky do videa. Can we do it? Takže dobré, já jsem Matej Nos. A já jsem Frmil. A dneska vás vítáme u našeho prvního videa na našem kanále jménem Matej Nos a Frmil. ano, to je náš nový kanál. Budeme moc rádi, by se nám dali odběr, samozřejmě. Taky už natáčí, že ano. Jo, tady jako budete s tou mít i konečně tentokrát i od něho záběry, že ano, pokud se nemýlim. Takže tak. A dneska budeme hrát Minecraft. Ale budou to módy, samozřejmě jak jinak. A budou hrát módy, který má Frmil na svém tabletu. Přesně. Má jich tam asi 6, samozřejmě asi jich má přes 30, ale to je jedno. Brali jenom ty zajímavý a ty buď který fungují, nebo ty, který nejsou prostě texture packy, prostě klasický mody, který určitě možná i budete znát. Takže my se jdeme na to přesunout, až budeme v tom světě, tak se vám ozveme, takže jdeme na to. Takže dámy a pánové, už jsme zase zpátky. Jo, chvilku nám to trvalo. Jakože vy to neuvidíte, jak dlouho nám to trvalo, ale nám to třeba trvalo extrémně dlouho, že jo? Jo, no. No, bylo to hrozný. Takže my, dámy a pánové, jdeme spawnout ty mody. Takže u Frmilovo části uvidíte auta a v mé části uvidíte samozřejmě auta, teda nábytek. Takže my se tak jdeme seřadit a každý si bude k tomu říkat to své. Kámo, takže... tak to je mega dobrý. Kde seš? Koukni na to. Já se jdu podívat schválně. Nejdřív začne teda Frmil a bude nám představovat jeho auta. Tak se nám ukáž, co to je za auto, kamaráde? Tohle to, počkej. Sám nevíš. Ani nevím, no, jak Ukáž. Je to McLaren Senna. OK. Počkej, já se s tím projedu. Můžu? Když tak sorry, jestli ti to škrábnu, jo? Ty vole! Se podívej! jakože pomoc? Počkej, spawni ho znova. Ale spawni ho na tady tu stranu, ať nespadnu zase do vody na tady tu stranu, tak on zabíjel. No, lepší. Ty kráso. Ty vole, to je rychlost. Já jsem Blaz McQueen, wow, kámo, že jsem málem zase sjel z útesu. Počkej, sjeď ty, počkej, já půjdu do zadního. Ne, já si vezmu moje oblíbený auto. Ne, počkej, jeď ty a já budu jako spolupasažér. Okay. Dělej, pojď, dělej, nastup. Dělej, nemáme tolika času, dělej. Okay. Počkej, chvilku. Ne, čekej na mě. Dobrý, jeď. Frmile, můžu mi něco vysvětlit? Podívej se na mě. Můžu mi něco vysvětlit, prosím. Pod vodou! Bye. Ne, ty hajzliku jede. No nic, ukaž nám další auto, co máš pro nás. Takže další auto, tady mám. Jo, to je hezký, tak to si čoruju, tak to je moje dík, čus. A já mám tady. Kámo, ne, my jsme na ostrově, no tak to jsme kukt. Já se zastavil. A mě to dalo damage tomu autu, no nic, ukaž nám další auto. No, další auto, to má jinou barvu. Musíš si snad všechno připravit, ne? No, jako, nemám tady všechno připravený. Tak ty jsi dobrý kukt. Mám tady, jo, tohle jsem ukazoval, Brub. Dungi. Tak ukaž nám další auto. Dungi. Dělej už, Jimlergo, to jdeme Tady máme. Tak ten si čoru, tak ten je můj, to je moje zlatíčko nový, to je moje nový zlatíčko. No nic, ukaž nám další auto. Umři. Nech ho tam.
Jo. Potom tady Asi tě máme ztratil. modré auto. Počkej, já jsem ji ztratil, počkej chvilku. Jo, tady. To už nám ukazovalo, ne? Ne, to jsem nám neukazoval vlastně, to bylo černý. Čau. Počkej, já jdu s tebou, no. Jeď. Dělej, zdrhni mu. Haha. Jsi jak srandu, ne? Jo. Tě zabiju. No nic, ukáž tam další auto. Potom tady máme tmavě modrý. To vypadá třeba úplně stejnou, tady to má reálně střechu. Nazdar. Sakra. Kamo. No nic, je to všechno, pane Frmile? Asi nevím, no. Ještě Asi se jo. radši kouknu, jestli tady nemáme nějaký ještě nedodělané autíčko, co jsme ještě neukázali. Tady nic není. Ne. To je všechno, teda. A teď vám Matejnos ukáže nábytek. Jo, ukážu nábytek, tak dobře. Což mě Kámo, to byl troll. Dobrý, žádný hroty. Z každého si vezmu jeden, protože to bychom tady byli do nekonečna, protože tady je třeba extrémně moc věcí na to, že ano, v pane Frmile. Jo, no. A řeknu vám, já jsem si to taky nepřipravil. No nic, takže tady to si beru. To už mám. OK, zajímá mě, jak to bude vypadat. OK, to se dá taky počítat jako nabytek, takže to taky beru. Takhle, ještě teda něco dál. Proč mě obestavuješ, já tě vidím. Dej to pryč, já tě vidím. No. Dělej. Nebo ti dám ban. Ne, je to můj svět. Aha. Dej to pryč, odbouchni to, vím to TNTčkama, dělej. OK, takže Takže dáme pánové, tak vidíte TNT. velikou bombardaci. Volal tady někdo Airstrike! 3, 2, 1, odpálit. Ještě tady. Jenom bacha na ty auta. Jo, pane, já jsem úplně Úplně profík, víš co, kámo, úplně profíček. Já jsem profesionál. Lidi, nevěřte mu ani slovo, nevěřte. Tady je dokonce i tohle. Tak to je cool. To je jedno, na to kašli, vem si už to. Vem si flint and steel, na to kašli. Flint. Flint and steel. Chicken jockey. Proč se podpálil? Mohl když tak rovnou podpálit, ale to je... Hořlavý TNTčko. No to je jedno. Půjdeme dál. Takže jako první tady máme... Ne! Co děláš? Co děláš? Nevím, prostě se to samo Však nehoří. spálilo. Však nehoří. Hoří. Však nehoří. Nehořel. Však nehoří. Ale předtím hořel. Ani jsi mu nedal damage. Jo, tak se ti Aha, mně se to seklo. to se ti to asi seká, mora. Ještě já to zkusím. Jestli to židle nespawnule. Jo, už jsem je spawnula. Joj. Tom tady máme. Ne, to teď jdeme my. Teď jdu já. Jo, ale nejdřív ti chci ještě ukázat, Žádný co auto tady už nevíš. nemáme. O co nevíš. Že tady máme kamery. Já už je mám u sebe. Jujky. A televize. To je jedno, dělej, pojď. Takže tady máme židli. Jo. Seš. Na který se dá i jezdit. Víš co, tu si vemte na dopravní ulici, víš co, můžete. Potom tady máme mikrovlnku. Funguje vůbec? Jo, funguje. Nefunguje. Ale nefunguje. Coffee maker. Kam Jo, já si nic. jedu ze Gauč. svou lodí. OK, na ten se už taky něco dá dělat. Kámo, prostě čuč. Už je chvilku, já vezmu tady televize. Please wait, this model is loading. Nech to. Proč to zničil? Počkej, dáme turn on. What the? Prostě to za prvý posunul a za druhý, proč je tady Rickroll? A dáme a pánové, to fakt není náš edit. Tak co On to vydává zvuky? Jo. No nic, za to kašu. No nic, jdeme dál. Potom tady máme Small Wall Table Spawner, proč to propálilo zem? To je bariéra, kámo. A proč je tam bariéra? Nevím. Se zeptej On se propálil prostě, čup. On je tak fire, on je tak dobrý, že se reálně propálil. No to je jedno. Koukej, ceiling fan, birch. Kam, víš co, to je dobrý. Čili my můžeme udělat i ten light. Židle, kámo, to nejlepší. To je dobrý. Počkej, potom fridge, kámo, fridge. This model is what?
Proč to pořád hraje? Cípni. Potom tady máme MindMac, což je počítač prostě. To je dobrý, no. Teď si zase vystřídáme ty věci. Takže potom tady máme laptop. Znič. Znič? Co to? Cože? Já jsem to přepnul na Milo? jiný program. Frmile? Já jsem to přepnul. Frmile, podívej se na mě. What the Frmile, podívej se na mě. What the fuck? Bro. What the hell? Umři. Tak, aha. No nic, máme tady MacBook, jo. Stačí, máme tady MacBook, který je dobrý. Jo, mega dobré, jaká. Proč to furt vydává zvuky? Nevím. Jedno. Máme tady potom toaster, který se bez tak zase propálí, ne? Ne, dobrý, ten aspoň ne. Waffle maker. Kámo, tak ta televize úplně jako Proč levituješ? Já nelevituju. Ne, já myslím to. Potom tady máme monitory. Takže na tady to jsou kamery reální, které fungují. Jo, oni fakt fungují. Teďkon počkejte, teďkon. Jsem třeba Dám na tady kameru. Aha. Tady ty lokaci to nejde. Může to? Může to nám tady to znovu. Mě to štve. Už je chvilku. Bacha. Jo, crouch and interact. Počkej, musím crouchovat. Počkej chvilku. Jo, taká, haha. To ještě nejde. Počkej, bacha. Mně to nejde. Searching for... Hele, našli jsme 2. Jo, tady je první. A tady je druhá. Já nic nevidím. Čau? Aha. A jo, teď vidím, kam. Proč jsi zmizel? No zmizel. No, i ty jsi zmizel. Co tady děláš? Jo, čau? Když dámy a pánové. To ještě vlastně není všechno, že? Dámy a pánové, tady to bude extrémně nabitý video. No nic, teďkon vám Frmil ukáže mody stakovací, kde se stakují zase různý zmizel. itemy. To je jedno. A to kašli. Teď vám Frmil ukáže mody, teda mod, kde se můžou stakovat různé bloky. Jo. Že ano. Tak jo, dámy a pánové, jsme back, ale momentálně budete vidět jenom nějaký bloky, protože jich tam tolik, že to ani nebude na celý, že by to potom trvalo asi, tady to třeba hodinu. A to fakt nikdo nechce. Ne. Tak jo, ukaž. Takže. První blok je takovejhle. Jo. Je hrozně pěkný, mně se mega líbí. Budu hádat, je to z vodu. Teda je to z bambusového dřeva. A nic Jo. dál. Potom tady máme Z ironu. z ironu. Dál, Tady máme zlato. dál. Tady máme bambus. Bambus, dál. Tady máme, nevím, co to je dobře. To je klasický, to je dřevo. Takový. No, takže tady Tady to je máme z nedru, nedru, dřevo, kamen, cobblestone, dřevo březový, a takový to růžový. růžový dřevo. A to je všechno. A ještě vlastně tady mám tyhle. Ty máš 4. Firmilo. Ještě máme 4. OK, potom tady máme tyhle. Ty bloky. Netherite. Tohle, ten blok. A jsou z těch nových stromů. Tenhle. To je z kvarzu. Tenhle. A to je z klasického dřeva. A tenhle. Ten už si ukazoval. No nic, teď dáme a pánové, teď se vrhneme na další mod, který se jmenuje Farmer's Delight, který budu já tentokrát dělat, takže jdeme na to. Asi bude vystřelnutý. To máš tak modu, je to celkem dost. Jo, no, je tady moje krásné auto, který už je připravený jet na vejšku. Jinak tady těch uděláme jenom nějaký. Moje auto se zničilo. Mají blbý. Moje auto nemělo už dostatek benzínu. Tvé auto explodovalo. Ve
Kvůli moc velkým nátlakům vody. Zelená knížka, kámo. Já nemůžu najít zbytek. Tady to je. Já jsem blbej, je dobrý. Takže dáme pánové jsme back a nyní vám můžeme ukázat ty bloky, ano, mám jich tady hodně. Takže beetroot, crate, jo, to je prostě řepicí, No, prostě, jsem vzal jako bloky. vidíte spoustu různých jakože v boxech. Já to mám taky. Jenomže já to budu mít. Rajčatový, Ano. mrkvový, Mrkvové. potom tady máme cabbage, což je nová zelenina, koukám, a to je zelí. Onion, což je cibule, taky nový. Brambora, to známe už. Potom je tady rýže, což je hustý. Jo, no. Potom jakože rýže, která není opracovaná. Potom asi syrová, nebo já nevím. Straw, prostě. Tak, jako ukážeme další věci. Které jsou, kámo, úplně mega epic, takže počkejte si na ně. Tady to je prostě kniha o farmaření, tu nechcem. Stove, pets. Která není vidět, výborně. Delight Farmland, na tady tom se dá dobře pěstovat. Jo, no. Organický kompost. A nevím, proč jsem to zase nechce načíst, vidíš to aspoň ty? Ne. A potom, tady máme takovouhle vařečku. Potom tady máme Rich Soil. Vidíš to? Ne, nic nevidím. To je neviditelný. Nám asi spadl Minecraft, I guess. I guess, jo, no. Potom tady máme Cooking Pot, který zase není vidět. Vidět, co to je? Ale aspoň je to vidět v ruce. Takže potom tady máte. Už to je vidět. A jo. Ale ne tady to. Jak je do tebe to teví? Do tebe. Potom máme tady pánvičku, a to už je taky vidět. A potom cutting board, což je taky dobrý. Jo, a to je tady z těch modů, tady z toho modu vše. Máme ještě nějaký mody? Jo, počkej. Ještě ne, ještě jsme neskončili. Neskončili jsme. Ještě tady máme Dark Oak kabinet, Bamboo kabinet, Spruce kabinet, A Crimson ještě tady kabinet. Máme jich tady potom samozřejmě víc. Jo. A na ty se můžete už takhle podívat, no. A ještě, A tady to může počkat. Ještě něco, ještě tady máme poličky takovýhle. Tady se- ty jsem teď ne, ty nefungujou přece, ty jsou tam z toho Jo, modu. vlastně, kámo. Ty nefungujou. Já jedu si židlí do... A já se ještě podívám schválně, jestli nemáme ještě nějaký mody. Protože já si myslím, že ještě něco máme. Na tady si já ti něco řeknu, jo. Je to zelený a točí se to. Země. No, žába v mixéru. Počkej, ale jsou tady ještě i nový bloky. Teda nový věci. Já si Nejenom beru to, a svůj- potom je tady třeba rýže. Já jsem si viděl. beru svoje auto a jedu do... Já si jedu se svou U lidí. Hej, a takový by, nejlepší by bylo, kdyby tady byla prostě loď v tomhle módu. To bylo dobrý. Že ty žádný takový nemáš. Ano, a to bych si musel stáhnout, ale já už mám tak moc s těma No, módama zavyrovaný máme tady tablet. ještě víc módů vlastně, takže Tekon vám Frmil ukáže nový koprový vychytávky. Jo. Jo. Takové vychytávky. Nám to Tekon nedošlo. Jo, no to nedošlo. No. Takže, Tak jo, dáme pánové, jak tu vidíte u Frmila. Takže Frmile, dávám ti slovo. nejdřív tady máme takovouhle lopatu, nebo nevím, co to sakra je. Teda lopata je tohle. Tady máme potom klíč. Tady máme kladivo. A to je... kladivo. A to je... Počkej, udělej elektřinu, buď Thor, Neumím elektřinu. Nejseš Thor, jsi Thor z Vyšeb. No, takže to je teď všechno. Fakt jo. Jo. A já vám teď ukážu momentálně náš poslední mod a s tím se potom budeme loučit, dáme pánové už se to Ano, a teď ti ukážu můj zadek. Takže. Máme tady ten mod, furniture table a takovéhle různé věci. A ty jsou k tomu. A ty jsem vám ukázal, protože jsou k něčemu. Tady máme třeba waffle butter. Ale jsou tady takovéhle ty věci na klacku, který vám můžu ukázat, tak se vám neukážu všechno. Takže máme tady třeba steak skewer, rough beef skewer, caramel apple, karamelový jabko teda, cooked chicken skewer, rough chicken skewer, cookie skewer, cooked fish skewer, cooked mutton skewer a poslední rough mutton skewer.
A dámy a pánové, to je z tohohle videa vše. Budu moc rád za odběr, like na tady tom novým naším společným mým a Firmilo kanálem. Určitě tady video sdílejte svým kamarádům. Podívejte se na náš merch, samozřejmě na matinos654.wixita.com/matinos store. Podívejte se na to určitě, kámo, když tak to máte jako napsaný na obrazovce, kdybyste si to náhodou nestihli. A Firmile, teda o Matejnosi, Co je? protože jsem se přeřekl, kdo je lepší, Slavě nebo Ronaldo? Slavě nebo... What the hell? Spíš Messi nebo Ronaldo, ne? A když tak Sparta nebo Slavě. A to je jedno, ale já nefandím nikomu, protože já nenávidím fotbal, takže to je jedno. Tekon, kam dostanu extrémní hate od lidí, kteří milují fotbal, no nic. Prostě někomu nesedí, někomu sedí, já prostě ho moc nemusím, já. No já taky ne. Nevadí mi lidi, kteří ho mají rádi, mě to jedno, když tak zdravím Martina do videa, z mého spolužáka, který hraje fotbal, zdravím do videa. A určitě se uvidíme zase příště, nashledanou, dámy a pánové. Je to krásně skladit básně, nashledanou. Čus.